tak aby to bylo fakt super. Tam máš i zvuk, Romane? To tam dávat nebudu, ten rozhovor náš. Ten byl nenatáčet. Tam stejně lepší vždycky dát nějakou hudbu pod to. Jo, když to natáčíš takhle, to k tomu není potřeba. Jsi natáčel i obrany předtím? Jo? A čtvrtě, já jsem sem brát špatně s sebou, protože v té ruce, to je hrozný. Měl říct, jsem si mohl připravit. No máš taky. Mám, no. To moje čupaví na něm vyšel. To není ode mě. Jak to bude? Když mě něco upadne, to není nějaké